Čau lidi, já vás vítám u challenge, je to challenge z odezírání rezertu a jsem tady s mým bratrem Tomášem Benešem, to mi pojď prosím. Čau. Tohle to bude počívat, že my si pustíme písničku a můj bratr mi bude říkat nějaký slova, teda nebo věty a... Můžu první začít jako slova? Ne, já začínám. Já začínám. Kámen, papír. Kámen, nůžky, papír, teď. Já jsem první. Vidíte, jak my jsme jako moc, jako se nedomluvíme, takže Tomáš začíná první, takže já mu předám sluchátka a telefon. Takže já mu budu říkat větu, nebo slova a, slova A potřeba pití je ve flašce nebo takový kurva. no, prostě takhle to. A on mi to bude muset jakoby říct, jestli toto, jo? Takže my asi začneme. Dal jsem ti tam písničku, že To ne, to třeba prostě hlasitý. Ne, teď on to měl hlasitý. Ale když ukost to tak jo. Jdu do školy. Je už to je moc slyšet, to třeba burláci nebo to děti v práce. Jdu do školy. Teďka slově to má. Auto je červené. Auto je Auto je červené. Auto je červené. Auto je růžové. Auto je červené. Auto je červené. Tak ještě jednou. To je rána. Tak ještě jednou. Takže zítra jdu do školy. Zítra jdu do školy. Zítra jdu do flašky. Zítra jdu do školy. Zítra jdu do školy. Tak jo, a teď to máš dvakrát a pak si to... Ty Ujdeme ještě třeba. Tak. Věšák je zelený. Co? Věšák je zelený. Věšák je zelený. Zítra večera dobrý. Věšák je zelený. Říkej, já to chci vidět. Věšák je zelený. Věšák je doma. Věšák je zelený. Věšák je kalhoty. Věšák je zelený. Věšák Věšák je doma jde. věšák je zelený. Věšák chodí sám. Věšák je zelený. Věšák je Zelený. obědá. Věšák je zelený. Věšák je červený. Zelený. Věšák je zelený. Jo. Tak ještě jednou. Pepa je modrej. Pepa je modrej. Pepa, červený kluk. Je tam koš na odpadky. Tak to hodím, už to vyhodím. Ne, Člověče, že ta pistole je celá rozbitá. Pepa je modrý. Pepa je Modrý. dobrý. Modrý. Pepa je Modrý. dobrý. Modrý. Skromný. Modrý. Pepa je Modrý. jak? Modrý. Modrý. Nůžky. Modrý. Pepa je Modrý. Petma je Pe- zelený. Pepa Pepa je je modrý. Pepa je panenka. Modrý. Pepa je Modrá barva. Pepa je modrý. Jo. Tak jo. Já ještě řeknu asi jedno. Třeba okno zelený. Osmotěle si. Okno je zelený. Hovno je zlech. To nedá. Okno je zelený. Okno Čej, on to zvětšil, jsem nemám začát. okno je zelený. Čej. Ještě ne. Říkáš takhle, a jinou větu, čej. Tak já jsem Ukážu takhle, jo.
Seš dobrý. Zeď dobrý. Seš dobrý. Seš dobrý. Jo. Ještě jednou já, jo? Co? Ještě jednou já, jo? A už to končíme. Dej mi ještě. jednou. Tak jo. Teď až končíme. Máš kluka. Máš guma. Máš kluka. Máš hula. Máš kluka. Máš kluka. Tak jo, takže to by asi stačilo, tak čau Já si jdu napít, jo? Někam. takže já bych už vás chtěl No. ukončit a uvidíme se u dalšího challenge, jo? Takže doufám, že to není poslední, tak ahoj, čau, čau.